Sportovní dny právě probíhají v aktivních školách Saska olympijského víceboje. Děti se tak mohou setkat i se známými sportovci. Do základní školy Tomáše Garrigua Masaryka v Kutné Hoře přijela Kateřina Kudějová. Tak mě se to strašně líbilo. Hlavně v tom, že ty děti si trošku aspoň zasportují, i ty děti, které vlastně se těm tělocvikům se snaží vyhnout. Naše škola se účastní od prvního ročníku, takže máme s tímto projektem bohaté zkušenosti a moc mu fandíme. Děti si mohly s Katkou Kudějovou zasportovat. Během společné besedy pak i zeptat, jak obtížné je získat titul mistryně světa ve slalomu na divoké vodě. Je to tady dobrý, dostal jsem podpis. Jo, dobrý, bylo to super. Mně se líbilo všechno. Když přijede někdo, kdo je držitelem olympijské medaile jakékoliv, nebo jako tady máme dneska Katku Kudějovou, která je dvounásobnou mistryní světa a bojuje o nominaci do Ria, a když tady někoho takového ty děti uvidí na vlastní oči, tak je pro ně to vlastně nezapomenutelný zážitek. V dnešní době bohužel nám ve školách přibývá dětí, které nemají zájem o sport, tloustnou, vedou nezdravý životní styl, špatně se stravují, a proto myslím, že tohle byl skvělý nápad. Jak už jsem tady zmínil, ten pohyb od tohoto nejútlejšího věku je opravdu v dnešní době potřeba a myslím, že za sebe a hlavně za děti, za naši školu můžu slíbit, že i nadále se tomuto projektu budeme věnovat.